Ahoj Mariko, řekni mi, co budeme dneska dělat. Ahoj, výzvičkovi, takže dneska jsem si pro vás připravila cvičo hlavně na břicho, pojedeme to i s nějakým kardiem, takže budeme i spalovat a místama se tam budeme hodně kroutit, bude to trošičku vypadat uchylně, takže chlapi, berte to s nadhledem, jo? My chceme mít pro vás pěkný břiška. Tak začneme během. Se rozehřejeme trošku. Jedem. Ještě chviličku. Tak. Hezky se kopeme do zadku. Tak a budeme dávat nožky takhle první napravo a k sobě. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A na druhou stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. A půjdeme na to břiško. Tak, nejprve se lehce rozkročíme a budeme jakoby jenom naklápět. Tak, hezky musíte cítit tady, že vám ty svaly pracujou. Tak, hop. Ještě chviličku. Šup, už makáme. A změna do boku. Hezky, čím víc budete to tady mačkat, tím víc posilujete holčičky. Super. Tak, teď to zkusíme spojit, jo? Dopředu, do stran a uděláme z toho takový kroužek. Tak, kroutíme. Tohle, když budete dělat někde na džině, teď si k tomu přidejte ruce. Zrychlete tempo a uvidíte, jak nás všichni budou čumět. Jako na mě tady, protože tady asi tohle nikdo jen tak nedělá. Jsi tady na vyhlídce. Tak, ještě trošku a ještě víc. Super. A na druhou stranu. Tam mi to jde hůř. Nemůže nám jít vždycky všechno všem. Ups. Tak, ještě chviličku. Jedeme. Super, tak. A začne dřina. První budeme loket ke kolenu. A jedem. 1, 2. Výdech. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super, střídačka. 1, 2. Sakra, jsem si tady udělala divný prostor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pecka. Ruce před sebe a jedem. No, tady proběhnu se. Jo, jeďte dál. Tak ještě chviličku, pořádně ještě trochu víc. Hop. Super. A bude změna. Natáhneme celý ruce, celý nohy a pojedeme střídavě. 1, 2. A zase výdech. 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ještě 20, aby jsme to měli na každou nohu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pecka. Vrátíme se k naklápení, pánve. Tak, jedem. Pořádně to tady secvakáváme, holky. Ups. Tak. Trošku přitom myslete na rovný postavení. Super. Vyměníme na bok. A teď to bude lehce změna, jo? Budeme i s vytočením nohy. Takže nohu na špičce a půjdete jako hodně vytočit bok. Tak jedem. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jedem na druhou stranu. Raz, dva, tři, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zase, když budete na disku, předejte tam ruce, všichni z vás budou bav. Tak, co si tam dáme teďkon? Už vím, ruce trošičku jakoby na hlavu, žádný tahání, trhání, nic takového. A půjdeme do šikma. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, super. Já se tady přiznám, trošku bouchám, takže nic moc. Jdeme na druhou stranu. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super, zase spojíme ruce. To už známe a jedem. Jsme předtím byli přerušeni, tak to teď dáme bez pauzičky. Tak měli byste cítit, jak vám to tady hezky pracuje. Tak, super holky. Jedeme. Tak, dobrý. Takže super, dáme si zase s rovnýma nohama, zase 40, a jeden, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, 19, půlka za námi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super, dáme si něco lehčího. Tak opět nejlíp, kdybyste měli teď nějaký závaží, nebo aspoň třeba lahve s dobrou vodou. A jak kdybyste se přilepili na stěnu, nebo na zeď,
a hezky půjdete jenom rovně. 3, 4, jo, v těch rukách nějaký závaží. 7, bylo by to úplně nejlepší. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Teďka, tak. A jdeme ještě jednou, to, co jsme dělali úplně na začátku, z toho, jak jsem se tady majzla do loktu, takže se trošičku přiblížím k vám. A jdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 25. Na druhou stranu jedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sorry, mě tam vykolejili lidi jak na nás. Okay. Tak, dejte si ruce. Takhle. A jedem do stran. Zase se snažte držet co nejvíc spodní část těla rovně, rovnou, tak aby se moc nehýbala, aby to vycházelo opravdu z těchto míst. Tak, ještě chviličku. Tak, jup, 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 super. A dojedeme to pořádným kroučedlem, krouceníčkem. A jedem. A rychle, hop, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A na druhou stranu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Piece of cake. Zvládli jsme to super. Teď se trošičku protáhneme. Ups. Pořádně to břiško vytáhněte, já si musím zkontrolovat pod prdu. Super. Jo. Tak ještě protáhneme bedra. Takže se chytíme pod kolenama. Hezky se vyhrbíme. Hlavičku dolů. Pecka. To je příjemný. Super zní. Tak co? Jednoduchý, ne? Takže, jestli se vám to líbilo, tak si určitě přijďte zacvičit s náma ven do přírody. Budeme pořádat takový cvičící, jmenuje se to cvičení na vzduchu. A začneme v červnu 2014, tak nějak kolem půlky června. Takže koukejte na naše stránky www.30dennivýzva.cz. Jo, zapomněla jsem říct, že ty běhy venku s tím cvičením budou úplně zadarmiko, takže se nebojte, bohužel Pražáci, jenom zatím ještě se nemůžeme rozkrájet, ale já se budu na vás hrozně těšit. Pa, pa!